Ahoj děti, vítám vás u dnešního videa a dnes budeme pokračovat vlastně druhou částí písanky, a to na stránce číslo 9. V minulém videu jsme psali vlastně dvě stránky, a to byla stránka 7 a stránka číslo 5, kde jsme se učili dvě nová písmenka. No a dneska nás čeká pouze takový opis a dvě slova na přepis. Takže to by nemělo být nějak těžké a měli bychom to krásně a také si myslím, že i rychle zvládnout. Budeme tedy potřebovat písanku číslo 4 na stránce číslo 9 otevřenou a samozřejmě pero. U některých z vás jsem viděla, že píšete třeba pouze jedno slovo do řádku. My jsme si říkali, že máme celý řádek a celý řádek využijeme k tomu, aby jsme tam to slovo napsali třeba alespoň dvakrát. Ale ne, že skončíte tady a najednou půlka řádku je ještě prázdná. Takže opravdu pište to až do konce toho řádku, nenechávejte tam nikde žádná prázdná místa, ať to psaní pořádně natrénujeme. V tuto chvíli tedy, jestli máte připravenou písanku i pero, tak se můžeme podívat na první část dnešního videa, a to jsou tyto čtyři řádky, které už vidíte právě i na videu. Já to mám zase takto přiblížené, abyste to hezky viděli a měli pořádně před sebou to, co zrovna budeme psát. Když se podíváme na první řádek, máme tady slovo a pojďme si to slovo přečíst. Svetr. Svetr. Tak, jelikož je to pouze opis, tak nejdříve samozřejmě obtáhneme to, co máme psát, a pak teprve začneme psát samostatně. A my tedy teď společně obtáhneme první slovo, a to je slovo svetr. Začínám písmenkem S, polovina lístečku, napojuji na to V, malá klička, ze zhora napojuji E, T až na horní linku, jedu dolů a po nožičce se vracím, klička a R, svetr. A tady malé růžky. Tak, svetr. No a pojďme si to slovo ještě jednou napsat. S, V napojuji, ze zhora E, T na horní linku, až dolů, po nožičce vracím klička a úzké písmenko R. Svetr. Máme tu další slovo, a to je slovo kapr. Pojďme obsat, nebo nejdříve obtáhnout, slovo kapr, malé k, po nožičce vracím, klička se nedotýká nožičky, odtah písmenko a, p mírně nad prostřední linku, písmenko R, opět úzké růžky. Kapr. Tady si to každý napíše samostatně, takže toto slovo psát společně teď nebudeme. Na další slovo, které se podíváme, je slovo kopr. Jediné, co se nám u kapra a kopru změnilo, je písmenko tady A a tady písmenko O, s tím, že A napojujeme na něj P ze spoda, tady napojujeme P ze zhora od písmenka O. Pojďme napsat, nebo nejdřív obtáhnout, písmenko K, O, klička a ze zhora rovnou napojuji P, R, kopr. Pojďme si to slovo napsat ještě jedno. K, O, napojuji P ze zhora, mírně nad prostřední linku zobáček a R. Kopr. Tak.
No a poslední slovo, které tu máme, je slovo cukr. Cukr. Tak, začínáme písmenkem C, mírně pod prostředním řádkem. Zobáček a dojedu na prostřední řádek. Písmenko U, dvě úzké jamky. K, klička se netýká nožičky. R, dva úzké růžky. Cukr. Pojďme ještě jednou napsat. Zase mezera mezi slovy. C, U, K, R. Cukr. Tak. No a pokud máme takto napsáno, tak se teď můžeme pustit do samostatného psaní. Já dopíšu, vy dopíšete. Ještě jednou opakuji, tady bude další slovo, ne že napíšete jedno a tím to končí. Ať to pořádně natrénujeme, proto tady ten řádek k tomu máme. Svetr, kapr, kopr, cukr, teď pozastav a dopiš samostatně. Máme dopsáno. No a pokud máte dopsáno stejně jako já, vidíte, že tady jsem alespoň třeba napsala tu jednu slabiku, ačkoliv už se mi tam třeba celé slovo nevešlo, ale využila jsem ten řádek až do konce. Pokud máme takto dopsáno, já mám i vy, tak se můžeme přesunout na další část té stránky číslo 9. Chybí nám tam ještě 5 řádků dopsat, s tím, že my si to tak rozdělíme, že ještě dopíšeme 3, no a potom ten přepis slov stiskacích napsací si dáme samostatně. Takže já jdu teď přesunout kamerku a vy klidně zatím buď si mě pozastavte a protáhněte, anebo já budu mít přesunuto rychle a můžeme jít rovnou zase psát. Já jsem přesunula kamerku, vidíme tady dalších 5 řádků s tím, že 3 řádky máme stejně, jako jsme měli předešlé řádky pouze na opis a další 2 řádky máme na přepis stiskacího na psací písmo. My se tady podíváme nejdřív na tyto 3 řádky, které pouze opíšeme, nejdříve obtáhneme a opíšeme, no a potom se podíváme na zbylé 2, kde budeme slova přepisovat. Takže máme tady 3 řádky a v prvním řádku, který teď budeme psát, máme slovo metr. Metr. Jednoduché slovo, začínáme malým psacím m, 3 úzké kopečky, písmenko e rovně směrem dolů, t, jedu dolů a klička vracím po nožičce. Písmenko R, metr. Tak, zase znova ještě jednou napíšeme úzké 3 kopečky u písmenka M, E, T, po nožičce vracím nahoru klička a písmenko R, metr. Další slovo, které tady máme, pojďme přečíst. Bratr. Tady máme písmenko B, které jsme dnes ještě nepsali. Stejně jako třeba na písmenko K, jedeme směrem nahoru a pak akorát se nevracím po nožičce, ale udělám tam jamku a kličku. Takže pojďme. B, vlaštovka, jedu dolů a jamka, klička a napojí rovnou písmenko R a T, po nožičce vracím klička a písmenko R, úzké růžky. Bratr. Zase pojďme napsat ještě jednou. Začínáme písmenkem B, vlaštovka kříží na prostřední lince, jamka, klička a ze zhora napojí R a
klička ze zhora a písmenko R. Tak. No a tady se mi ještě jednou minimálně bude vejít to slovo. No a poslední slovo, které teď napíšeme, je slovo Petr. Petr, jméno, mužské jméno, proto je na začátku velké P. A velké P začínáme tou čarou uvnitř. Jedu směrem dolů a vracím se do zádu. A udělám hlavičku. No a teď od spoda napojuji písmenko E, T, klička a písmenko R. Ještě jednou sleduj písmenko P. Jedu od zhora směrem dolů a vracím se doleva do zádu a udělám hlavičku. Teď napojuji ze spoda písmenko E, T a písmenko R. Petr. Pozor na to, aby někteří nepsali to písmenko P tímto způsobem obráceně. To už jsme si ale říkali, když jsme se to písmenko P učili. Tak, máme tyto tři řádky. Vy si mě teď pozastavíte, dopíšete, já dopíšu a uvidíme se, až budeme mít tyto tři řádky dopsané a můžeme se pustit na poslední dva řádky, kde budeme přepisovat stiskacího na psací písmo. Takže teď pozastav a dopiš tyto tři řádky. Máme dopsané tři řádky, no a už nám na stránce číslo 9 zbývají pouze dva řádky, a to právě přepis slov stiskacího písma na psací, kdy na prvním obrázku, a máme pod tím i tedy napsáno, máme slovo, pojďme přečíst, krtek, krtek. Krtek začíná malým k, pak napojeme r, t, e, k. Pojďme tedy napsat toto slovo pomocí psacího písma. Začínáme malým psacím k, takže od spoda nahoru vlaštovka, křížím uprostřed, po nožičce vracím, klička se nedotýká, nožičky, r, k, r, t, kr, t, k, kr, tek. A máme napsané slovo krtek psacím písmem. No a druhé slovo, které tady máme, je slovo cvrček. Cvr, cvr. Pojďme to říct všichni. Cvr. Tak, začínáme prvním písmenkem, což je c, napojujeme na něj v, r, č, e. K. Pojďme psát a říkejte si u toho ta písmenka, co zrovna píšete. C, V, R, Č, E, K. Cvr, ček. No a když cvr, ček, tak je nad Č. Háček, tak, cvrček. Pojďme dopsat, já to teď ani pozastavovat nebudu, pojďme dopsat oba dva řádky, no a uvidíme, až budeme na konci, zda budete na konci i vy, nebo budete muset ještě něco dopsat. Takže dopisuju znova slovo krtek. Vejde se mi tam ještě jednou. Tak, sice už tady tak trošku cpu, ale ještě se tam vešlo. No a máme tady slovo cvrček, také dopíšu.
Tak. No a já mám dopsáno. Jestli i vy máte dopsáno, tak moc chválím, pokud ještě ne, v klidu si to dopište, nikam nespěchejte. Já vás za dnešní hodinu chválím, dneska to bude takové kratoučké videjko, protože je jenom jedna lehoučká stránka. No a u dalšího videa se zase na vás těším a mějte se krásně a ahoj!